Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další Střely strašných strojů, která opět nevyšla ve středu. Ale to nevadí, to videjko je tady. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hra. A jak spoustu z vás chtělo, spoustu z vás jste si psali o tenhle ten tank, dneska se do hashtag SSS, nebo dneska se v hashtag SSS zaměříme na T28. Americký velmi, velmi pomalý TDčko v linii na E3, předchůdce 9.5, následovník 25AT, což je strašně moc dobrý stroj. No ale tady ten tank, společně teda s tou devítkou, v podstatě je tou desítkou, trpí takovým menším neduhem, a ten menší neduch je absolutní absence pohyblivosti, ale to, že totálním absolutním stylem. Vy máte maximálku 20, máte sice super forsáž, která je ovšem už několik pečů nerfla, a přidává jenom 5 km za hodinu dopředu místo předchozích 10, to znamená, že tímhletím si boostíte aspoň trošku tu pohyblivost, ale i tak ten tank je minimálně pro mě, metkaře, lightaře, takřka nehratelný právě díky té pohyblivosti. Máte ale docela slušný armor, to je nutno podotknout, máte 254 zepředu, tady na té vrchní části. Tady dole níž, hodně osmiček, bytě s goldama je schopný probít, což není úplně vončo. No a já si myslím, že po zahrání dvou nebo tří bětev tady na tom videjku, tak pochopíte, proč je tenhle ten stroj prostě ve středě strašných strojů, ve čtvrteční středě strašných strojů. Tak, máme tady ale docela příznivý matchmaking. Když se podíváme na ten enemy team, tak mají 3 metka, my máme taky 3 metka. Teoreticky by šlo jet do pouště, pokud se nenecháme flanknout. Ale naše metka se točí do města, takže nebudem nic vymýšlet, pojedu taky do toho města. Podobně jako například u Bobjecta s tímhletím strojem. Chcete vždycky faceovat enemáky co nejvíc na kolmo, prostě takhle. Moc neúhlovat, protože ty boky nemají moc dobrý armor, stačí trošičku malinko přeúhlovat, jdete probít do toho boku, což určitě není žádná sláva. K tomu dělu 7,8 sekundy reload, 400 alfa, velmi dobrá pene, velmi dobrá gold pene, takže po té gunnery stránce je ta 28 docela zajímavý stroj, což ještě boostí super přesnost, kterou tady vidíte na pravé straně ve spotřebácích. Každopádně myslím si, že ani ta super přesnost nekompenzuje v součtu všechny ty neduhy, který 28 má. Tak, já vidím, že tamhle STGčko, vidím, že tady takřka jako nic není, žádný tanky, jsou spotlí jenom dva tanky za celou dobu. Takže já se najedu sem. No do pouště, něco spotne a nespotne. A nestihl jsem bohužel zachránit tady kolegu. Rozbil tady tu zítku, ať mi tu nepřekáží. Protože to asi nepíkne. Ale TPčko tamhle píkne. A vidíte, že TPčko pravděpodobně APčkem neměl problém mě probít, protože to pravděpodobně taky standardně má APčkem a nemá problém mě probít. Kdybyste byli aspoň třeba neprůstřelní zepředu, ale Bohužel nejste. Takový STGčko by ale mohlo mít problém mě probít, přece STGčko nemá vůbec dobrou goldovou pene. Kde mě ulevím, neulevím, nestihl jsem ho, moc pěkný, moc pěkná rána, Xero. Budu doufat, že stihnu nabít ještě aspoň ránu, zkusím tomu STGčku, teďka by měl být na one shot, to štěstí. Už to STGčko nebylo goldy, vidíte, že i prostě nagoldený STGčko, který fakt nemá moc pene, je schopen vás do té vany probít. Není rozhodně příjemný. Tak, nevím, jestli tady stínu tu 3-4-3, nejspíš ne. A já tady asi zůstanu, počkám respektive. O PVZ to tady bude fajtit tu 3-4-3. Záda jsou v pohodě a já bych se měl tady spíš pojistit, ať mě neflankne nějak hloupě to STGčko a neumřu na to STGčko do boku. Tak, o PVZ to dal ještě damage. Zkusím pro tu 3-4-3 dojet, asi pro ní nedojedu, nemám prostě pohyblivost. Prostě nemám pohyblivost. Teď jsem se dostal do fakt nepříjemné situace, kdy
Napravo mám tank, nalevo mám tank a já se chtě nechtě budu muset na jeden z nich otočit. To znamená, ukážu celý bok a to se pro mě bude rovnat pravděpodobně smrt. Musím co nejvíce jako odcouvat. Aby u Golda, kdyby mě píkla věží, ta 343. Přesně děje, bohužel. Není úplně hloupej, on mi tam prostě nechce píknout. Bohužel. Hodně unlucky. No a tady jsem bohužel mrtvej na tu. Na to STGčko, který si pro mě... Pogrz, saved. Jo, a tohle je strašný stroj, naprosto strašný stroj, s kterým nejste schopný v takovéhle situaci, což je bohužel úplně běžná každobitevní situace, nejste schopný nic udělat. Nemilé. Přesně ono. Tak, účko to tady nějak doklepe, nebo respektive nevím, tým doklepe to účko. A to byla první názorná ukázka toho, proč je 28 strašný stroj. Jdeme ještě na jednu. Pochybuji, že to bude nějak výrazně lepší. Ale uvidíme třeba, jo. A to jsem byl high tier mimochodem. Jako představa, nebo realita, že tady ten stroj potká prostě třeba devítky v nějaký koridorový mapě. Himmelsdorf, něco takovýho. Nezahrajete si. No. Já pojedu do města, na midu, co bych tam dělal, nemám věž, na midu vás můžu píkovat ze všech světových stran, takže tomu se určitě chci vyhnout, jít úplně do leva, tomu se taky chci vyhnout, protože bych tam jel třeba minutu a půl, i svojí skvělý pohyblivosti, takže to město vypadá asi jako nejlepší varianta. No vidíte, že i s tou superforsáží to je prostě mega lečkins. Pomalej, nepohyblivej. Není to úplně ončo. Taková KV5 mi ujede. A jak? Tak naše 32 je avk, to samozřejmě potěší. Že kluci zapnou videohru a pak ji nehrajou, to je velká radost. Je teda zajímavý, že tak 99 všech avk hráčů je vždycky v mém týmu. Vždycky, z pravidla. Nepamatuju si, kdybych potkal enemy avk tank. Hold, co se dá dělat. A pojedu se už touhletou ulicí. Můžu teoreticky zkusit nějaký play na tu akci X, nebo to protáhnout dál tím městem. Patná rána. Měli bychom tady udělat play na tu akci X. První damage. Akci X probíjí. Jo, takhle, jo, děkuji KV5, děkuji ti za asistenci. Nevím, co bych bez tebe dělal. No a vidím, jak se ta bitva vyvíjí. Bouncnu ještě jednu. Tak, teďka vystřel, takže teďka. Ostrá pravá a jdem pokecat s tím Black Princem. Tak, track. To už snad nějak domlátí. A, nedomlátí. Moc jsem jim věřil. Tak. No ten Jagdtiger tady taky není vůbec dobrý. Jagdtiger je třeba ve všem lepší TDčko. A teda menší alfu. Ale velmi dobrá pene, snad lepší gun handling. Armor je velmi podobně dobrý. Pohyblivost je lepší. Tak.
ten snakebite tamhle na boku je problém. Autoloader, který mi najede na záda. To nechcete. Chci tady ještě damage. Problém je, že ten Yacht Tiger prostě má lepší TDčko než mám. Já dám si ještě ránu a hrdině tady umřu. Bohužel, 3000 damage. Cítím se, jako bych zahrál životku a opět to nestačilo. Já si myslím, že jako ukázka toho, proč je 28. Perfektní ukázka toho, nebo perfektní ukázka toho, jak má vypadat stroj ve Střeži strašných strojů. To byla 28. Určitě budu moc rád, když mi do komentářů napíšete nějaký další tipy, nebo vaše třeba strašní tanky, vaše favority na tank, který by se měl ukázat v příští Střeži strašných strojů. Se pokusem, aby vyšla tentokrát ta střela opravdu ve středu. Takže tak, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy, do komentářů mi napište nějaký vaše tipy na další strašný stroje, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.